Zastupitelstvo města Chebu schválilo na svém jednání ve čtvrtek 26. září vyhlášku, která navyšuje koeficient pro výpověď daně z nemovitosti. Nedotkne se objektů určených k bydlení ani pozemků. Hlavní navýšení příjmu město očekává od firm z průmyslového parku a obchodních center. Změna oproti staré verzi je pouze v jedné, v jedné položce a to je, že se v podstatě o 50% navyšuje daň z nemovitosti za stavby určené k podnikání. Jsou z toho vyloučeny stavby pro zemědělskou a lesnickou prvovýrobu, ale všechny ostatní stavby pro podnikání, těch by se to mělo týkat. Největší pláce, pláce můžeme hledat právě na území průmyslového parku, zejména té jeho nové části. Musím říct, že vlastně k tomuto kroku jsme přistoupili i po dohodě s některými těmi největšími investory který v podstatě sami říkali, že oni nemají příliš velké prostory, jak by mohli podporovat činnost ve městě, ale že v podstatě se nebudou nijak příliš bránit tomu, kdyby město si ty peníze od nich nárokovalo nějakou zákonnou formou, jako je třeba daň z nemovitosti, kdy vlastně ty jejich matky prostě to berou jako zákonnou povinnost a proto jim celkem nevadí, když vlastně přispějí do městského rozpočtu něco navíc. Je třeba říct, že daň z nemovitosti je výlučným příjmem města, čili 100% je příjmem města. A možná bych ještě mohl říct, že celkově se to projeví v příjmech města zhruba 6 miliony korun, které chceme primárně využít pro vlastně rozvoj sportovních aktivit v rámci systému SPA. A dále v rámci, tež v rámci SPA by to šlo do oblasti sociální a zdravotní, čili vlastně to nějakým způsobem občanům města vrátíme. Navýšení se nedotkne objektů určených bydlení nebo rekreaci, ale ani pozemků. Město chce využít možností, které stanoví zákon a připojí se tak k většině ostatních. My jsme silně zvažovali, jestli k tomu kroku přijít, ale pak když jsme si udělali analýzu přes finanční úřad, kde jsme nemohli teda získat úplně konkrétní údaje o výběru, ale nicméně z hlediska vyhlášek jednotlivých měst a obcí v našem regionu, tak jsme zjistili, že prakticky všechny města obce v našem regionu již tento zvýšený koeficient používají. My jsme v podstatě byli asi. Jedni ze dvou nebo tří měst a obcí, kteří to neměli. Takže když bych řekl Karlovy Vary, až Mariánská Lázně, Františkovy Lázně, Skalná, Plesná, Luby, všichni ten koeficient 1,5 už dávno používají. Vyhláška začne platit od 1. ledna roku 2020. Její plné znění najdete pod odkazem v textové části reportáže.